To je potom, co se stalo na začátku, nebudu říkat co, tak jsem se bál, ale nakonec to mělo takový vyvrcholení, že teď se mi to prostě střebává v hlavě. Když to srovnám s jedničkou, tak to se nedá srovnat, protože ta jednička byl vlastně začátek toho Deadpoola a tohle už byl jakoby další děj, kdy už on se dostal do toho svého světa, takže prostě pro mě to jsou dva úplně jiný filmy, který nemůžu srovnávat, který je lepší. Už natáhne. Ale čere, ten cápek před ním je ještě lepší. Tady jsou prostě nejvyhlášenější jména z české YouTube scény. Prostě, čere jo, podívejte se, a tohle z toho je na oficiálním profilu Cinema City. Jo, prostě Cinema City. Jak bychom mohli dostat lidi do kina? Potřebujeme nějaký dobrý nápady, jak dostat lidi do kina v České republice. Co třeba na Facebook? Dát vždycky z každý premiéry fotky s Kohákem a s Dádou Patrasovou. A ne, ne, to už v roce 2018 nefunguje. To funguje jenom na babovřesky. Český youtubeři. Kurva fix, no není to skvělý nápad. Čere, kvůli komu jinému byste šli do kina? Když ne, kvůli českým youtuberům. Bylo to super, hodně se mi líbilo, že tam bylo odkazu na úplně jiný filmy, že to bylo fakt zážitý, fakt několik filmů, nevím, třeba přes 10 filmů tam bylo určitě jakoby odkázáno na to, to bylo mega super, bylo to mega akční. Jo, bylo to velmi zábavný, docela tam byly i sprosté slova, což se mi líbilo. Proč, kurva? Proč do prdele? Kámo, prostě kurva, proč tohle? Proč? Kdo to tam nechal, ty vole? Ten střihač, ten si prostě musel, ty vole, ten si z nás dělá prdel, vole. Ten tam nechal tadyhle z toho kluka na 4 sekundy, jenom pro tu prdel, ty vole. Jenom pro tu prdel. Čere, až se mě někdo zeptá na zhodnocení Deadpoola 2, tak řeknu tohle, ok? Tohle to je moje oficiální zhodnocení Deadpoola 2. Jo, bylo to velmi zábavný, docela tam byly i sprosté slova, což se mi líbilo. Kejčere, to jsou moje streamy v kostce. Docela zábavný a jsou tam i docela sprostý slova a to se mi líbí, čere. Kej? Ty píčo, vole. Cinema City prostě ví, jak nalákat lidi do kina. Prostě, čere, jako, představte si, jste v té situaci. Ty prostě se rozhodujete, jestli v sobotu půjdete na toho Deadpoola 2, podíváte se na trailery, na recenze, ale furt tak nějak nevíte, jestli chcete jít na toho Deadpoola 2 a tak hledáte ještě jako nějaký další podněty, který by vás fakt dostali do toho kina. A pak prostě přijde cápek, co zrovna vyšel ze sálu a bylo to docela zábavný a byly tam i jako celkem sprostý slova a to se mi líbilo. A okamžitě, v tu chvíli, já už mám prostě koupený, já mám 4 lísky do IMAXu, už prostě jako nedělám si prdel, jo. Takže Cinema City dobrá práce, já prostě frčím. Hej, v sobotu tam jsem, ty vole, už mě kurva, už to připravte pro mě. V této společnosti jsem pracoval 6 let, Pepe Hans. Ty píčo. No, tak to je hezký, ty vole. Kurva, teďko do prdele, teďko mě Cinema City nepozve, už to píčo. Čere, proč já tohle to furt dělám, kurva, proč já ty vole na to reaguju? Teďko, mi nedají lístky zadarmo za promo. Do píči. Já nevím, proč tohle to furt dělám, ty vole, když bych pak mohl mít lupeny zadarmo, ve. Já tady provoje pro vaše XD v chatu, ty vole. Tady zase, ty vole, budu hejtit. No, jako, čere, hele, jo, kdo z vás by si objednal Mad Monk, kdyby na Mad Monk byla takováhle reklama? Jako, já bych si objednal. Action is coming. Nikdo se tě ptát nebude, teď je zájem o názory It Brew a Backstrix sám říkal. Že jsem Twitcher, to je pravda. To je pravda. Feels good man, klap, chlapci. Dobrý večer, přeji, chtěla bych od Čedu trošku srdíček. Jelikož jsem dneska úspěšně splnila zkoušky v autoškole Agrlov. Nice.
Tak to gratuluju. Já bych do autoškoly ani nepáchnul. Abych nepáchnul do čehokoliv, co má v názvu škola. Děkuju, děkuju za tu stovečku. Dobře, jdeme se podívat na memes a pak jdeme na ES. A potom jdeme na třetího zaklínače, dáť si hezky relax, protože u třetího zaklínače se mi nejlíp relaxuje hoši, to je pohodička. Tak, co tu máme pěknýho za nový memes? Včera dneska máme 6 nových memů. 6, takže to bude hodně rychlej meme review. ES bonus level s vodopádem. Když se snaží vylézt 90 stupňovou rovinku. Čere ten level. Já prostě, ten, ani Forsen ho neudělal, ten level nejde. Děkujem tomu Kokotkovi, čo mi spojil nuly, že jsou tam zprosté slova Monka z Kapa. Sráč jeden zasranej, máš pravdu, souhlasím s tebou, Kiško. Čere, takový spoilery, za to je permaban mimochodem. Když někdo napíše, že v Deadpoolovi dvojice jsou zprostý slova, jako já to nevěděl třeba. A teďko nemám to překvapení, už prostě my jste mi ho ukradli. Špatný mím MP4. Ale ne. Někdo udělal, vole, iDubbbz vydal totiž ty green screeny. Are you sure about that? Would you look at that? It's this guy. Yeah, right outside my window. That's awesome. What? Why is he here? I don't know. Don't much like it. Let's see if he'll go away. Go? Okay. Alright, I'm done with this. Alright, we'll give it one more try. Nope. Okay, we're done. Proč mám do píči v doporučených videích? Eminem má, ok, to sedí, to je v pořádku. Ban na měsíc, to mě uspokojuje každý den. Proč? Mám vládce časoprostoru od Hoggyho, čede v doporučených videích. Když jsem naposledy viděl video od Hoggyho, tak rok zpátky. Dobrý pokus, YouTube. Dobrý pokus, ale já na to nekliknu. To je bait. Já na to nekliknu. I ain't clicking that shit. Tak, co tu máme? Stávka, kterou nemůže prohrát. Ok, v tady s tom mimo mám semeno pusy, takže to nemůžu ukázat. Gas Bank, 16 upvotů. Upgradeovat. Kurva, jdeme zpátky. Teď nevypadá vůbec jako Radovan. Čere, vidí tady v tomhle tom nahoře někdo Radovana, protože já v tomhle tom vůbec nevidím Radovana. Opravdu už poslední herdin mým přísahám. Ty vole, vy si fakt vyhráváte s těma Avengersové prostě. Pavel, ty vole, zase mu ujíždí kladivo, stejně jako předtím. Ok, co tady máme? Slůvko na N, sáhnutí míše na kozy, děti a mamčiny kreditky, chlemtání, míka, ban na měsíc, no ano. Ale to s tím, jak já se natahuju pro ten ban a zalítne na Herdina, ten to byl mnohem vtipnější, to mě odjebalo totálně. Trošku trash meme, 21 upvotů. Action is coming. No. Jo. Zasraná rýma, chlapci. Tak. Cože, Herdin dal něco na svůj Facebook, ukáž? Co tam dal ten humorník? On to tam dal určitě teďko. Herdinův ban skončí 27 dní, 1 hodina, 9 minut, 50 vteřin. Nice! Čili máme autentický odpočet pro všechny z vás. Nice! Proč má to pozadí, ty vole, z toho filmu 2012? To se mi líbí. To je dobrá stránka. Odpočet času.cz, no. Kvalitka, ty vole. Takže kdy mu to skončí? 13. června, jo? Ty krávo. V 10 večer, tak to už bych ani toho ten den nezapínal stream, když to bude až v 10 večer, to bych to pustil až 14. To bude comeback, ty vole, jak doktora disrespekta. Snad se nám Pavel k ničemu nepřizná, až se vrátí. Matthew Warrior hodil 300 bitů, zdravím, už ti někdo řekl, že vypadáš jako Jason Statham.
Čere, vypadám jako Jason Statham. Čere, vypadám jako Jason Statham. No, jako jo. To jsem já. Přesně jak, no. Tadyhle, to jsem já se svýma oranžovýma brejlema, autentický.